kola další hra Midlane, co se děje? Hele, co si budeme, jako většina hráčů, když zemřeš, já nevím, 19krát, 18krát, nebo dobře, zemřel 11krát, 12krát, tak ty většinou začneš trolet a už máš piči. A ten člověk se furt snažil, to je super, to je super, že jo? A to si nemůžeš stěžovat. Kasiopeu chceš vidět, jo? Kasiopeu ale v banu, tak to nevím, jak ti mám ukázat teda. A Garen na midu? Hádám, že asi jo? Nebo něco takovýho? A nevím, budu hrát Ryzeo? Vezmu Ryzeo. Zoe do tohodle? Do jedné nesmrtelnosti. Člověka, který si ruší stuny a do Leony? To už raději piknu toho Ryzeo, což je taky sebevražda. Ale za Ryzeo můžeš jít aspoň teleport nebo exhaust a aspoň farmage, jo? A pak budeš dávat damage stejně. Podle mě to je Garen mid a Syndra bot. Ale jako nevím, jestli za to dám ruku do ohně, no. Nevím, jestli za to dám ruku do ohně, jako lítá mi tam ta armor runa, že jo? Asi jo. Jo, dám za to ruku do ohně. Přece nebudou hrát Marksman Garena, ty vole. Nebo Marksman Tryndamera, ne? To byly pěkně divní, teda, jako. Jako možný to je, jo, ale byly by divní. Gragas mid, a ne, je to Garen mid, jak jsem říkal. Nejspíš. Jako je to Garen s Ignitem, no, tak... Ale Tryndamer má taky Ignite, takže asi můžou swapovat podle toho, jak se jim to zrovna líbí, vole. Názor na Lissandru na midline, myslíš, že je to dobrý pick do Ela? Tohle ne. Hej kamaráde, já si myslím, že je to výborný pick do low Ela a že by se s tomu měl věnovat víc. Protože Lissandra je relativně jednoduchý hrdina, s nemoc těžkýma skillshotama, s nemoc těžkým skillshotem. Glacial Path se nedá ani používat, jako považovat za skillshot, ale kvéčko jo. Je to hodně lehký skillshot, ten hrdina furt pushuje linku, takže máš furt čas přemýšlet, kde chceš být proaktivní. Má jednoduchý crowd control a jednoduchý team fightící pattern. Takže si myslím, že Lissandra je jeden z těch nejlepších hrdinů, který by se směl učit na tahání Ela, obzvláště na low Elu. Proč teď byl Face Rush a ne Conqueror, když hraješ proti tolika tankům? Na Ryzeo si nemyslím, že je Conqueror už dobrý. Já to hraju jenom na Cassiopeu. A i kdybych hrál Cassiopeu, tak teďka i proti tolika tankům hraju raději Face Rush. Protože před Garenem s Tryndamerem potřebuješ utíkat. Nějaký dobrý stránky na runy? Hele, www.probuilds.net. Jediná stránka, kterou potřebuješ používat pro tohle. Ty vole, Garen mid? On to trolí. Ne, nejhorší je, že ono jako to může být docela OQ dobrý, že jo? On to spamuje Faker docela dost solo OQ. Když se chce vyrelaxovat, jak on říká, tak hraje Garena na midlane. Že tvrdí, že každý hrdina má svoje využití, že ho lidi jenom nemůžou najít to využití. Jako zatím držím farmu, což já bych měl vést na farmu snad v tenhle ten moment, i když těžko říct, protože nemám manu, abych mu dával damage. Musím hrát jenom s cooldownem na mana flow band. Jo, vedu o nějaký CSK, ale potřebuji do báze a prostě koupit kapku a koupit další manu a jenom kupovat manu a jenom kupovat manu a jenom se snažit to nějak vydržet tady s tím pošukem, proto koupím double manu. Kdyby mi dal blue buff, tak by to byl úplný masakr, ale chtěla si moc, co? Ty vole, on mi ho fakt dá. Děkuju, šéfe. On si asi uvědomuje, že můj matchup je jenom farmfest, založený na maně. A že bez toho nebude zábava. Myšleno tak, že já nejsem schopný na tom midu v podstatě vůbec nic dělat, pokud nebudu mít blue buff. Jakože v podstatě furt. Jsem to docela tady rozjebal ten build teďka. Budu muset možná použít ultimátku. Tak nepřišel o moc CS. I když já to nechám bejt. Já raději ztratím tady 3 CSK a to účko budu mít, protože můj jungler hraje hodně proaktivně a chci být rychlejší, když budu teďka zapušovaný. Pro jistotu jsem mu flashnul. Nevím, jestli by to stačilo nebo ne, ale když jsem viděl, že používá Ignite, tak mi bylo jasný, že chce jít full all-in. Takže myslím si, že je lepší to flashnout. Zapnout potion, jít to zavardit a nenechat se znovu dostat do téhleté situace, těžko říct, jestli by ten damage stačil nebo ne. To poslední, co potřebujeme, je mu dát killy během téhle laning fáze. Nám v podstatě stačí, když neumřeme a když budeme safe, i proto, když teďka nevidím enemy junglera, tak to hraju dost opatrnějc. Jde mi o to, co nejdřív se dostat na Road of Ages a jenom to ufarmit. Fakt potřebujete jenom power farm, jako. Takhle se hraje Ryze. Děláš to, s čím je tvůj hrdina nejlepší. A to je nic. To je doslova čistý nic. Jenom se snažit dostat na nějaký itemy, abys potom mohl dát carry. I proto beru veškerou farmu, kterou vidím, že ta Rek'Sai zrovna teď nechává třeba. Abych byl prostě napřed s tou farmou.
Ještě jsem u toho málem lázitnul kanona. Kej, to by měla zvládnout asi. Jsme nemuseli portit oba teda, přiznávám. Můžeme to zkusit pušnout klidně, ale... Pušnu ještě jednu waveu a pak půjdu do báze teda. A ať už jenom control wardu, jednu. Seraph Embrace bude co nevidět nastakovaná a máme ty itemy hrozně brzo. Jsem hrozně silnej a hrozně feedlej a potřebuji koupit asi Frozen Heart tuhle hru možná. I když oni mají docela dost AP damage. Rage's Glory možná, že bych koupil? Rage's Glory by nemusel být úplně špatný item, to ještě můžu zvážit. Paráda, vezmeme si ještě Blue Buff, pomůžeme s drakem a zatím kontrolujeme hru tak, jak Ryze potřebuje. Pak já půjdu na sidelane a je mi docela jedno, jestli proti Garenovi nebo proti Tryndiákovi, protože já zvládnu úplně v klidu v oboje. Stakuju si Ečka na bonusový movement speed. Tak a je to. Jenom odpušneme mid a pak půjdeme do báze a když bude potřeba, tak někam dáme teleport, ale víceméně tu botlane necháme pushovat v klidu tu Camille. To pro nás není riziko tady a není to ani důležitý. A přemýšlím, že koupím rovnou klobouk jako další item vzhledem k tomu, jak jsem na tom dobře. Jsem možná mohl vyběhnout tu Syndru a zabít ji. Skrze prostě jednoduchý spely bez toho, aniž bych musel používat flash, pak mi chyběl totiž flash na to, abych chasenul toho Gragase. Na druhou stranu, my nemusíme hrát pro každý kill teď. A vezmeme penetrační boty a tím ten damage pořádně dáme vohulit, i když oni budou mít spoustu penetrací, většina z nich. A je tam hrozně moc crowd controlu a Merkurky by mi tady slušely, tak já na to jebu a koupíme damage, protože můžem kurva. S té budu fightit až v moment, kdy oni vyhážou spely. Tak, ještě raptoři jsou tady, ty se nabízí. Tak proč ne, že jo? Farmím, co se hejbe, třebuji level 16 konec konců. Ale máš level 16 na Ryzeovi, tak máš teprve ten damage z pasivky, že jo, protože vy to možná nevíte, pokud nehrajete Ryzeo, ale Ryze má pasivku, ultimátce, nejde ani o ten teleport, ale o to, že mu se zvedá procentuálně damage a jako o hrozně moc procent, takže když získá level 16, tak automaticky má vlastně všechny spely potom silnější. Není to jenom o tom teleportu, ten teleport je vlastně jenom taková featurka navíc, kápeš. Ten ani nehraje hlavní roli. Proto se kolikrát ten teleport na Ryzeo ani nebral, než mu to tam přidali, a tomu právě přidali proto, aby to účko musel brát. Teda ještě nemám dokončený ten klobouk, pak to teprve bude sranda, že jo? Teda, jak pro koho? Možná koupím Void Staff. Rovnou. Jako stopwatche se říká, že se hodí do každé hry, ale já teďka chci dávat pořádný damage a mám 700 ability power a nechtějí se mi kupovat, takže tak. Je Kayle dobrý pick? No je jednoduchý pick a je hodně slabá v early game, ale postupně eventuálně CV, takže ano, dá se považovat za dobrý pick. Myslíš, že kdyby ti tým feedil a ty jsi byl takhle feedlej, že dokážeš dát carry? A proti enemy týmu asi jo. Akorát bych koupil Merkurky a hrál bych to trošku jinak. Víc proaktivně pro svůj tým. A méně selfish na farmu, ale já si můžu dovolit hrát tak benevolentně. Happy feet, wombo combo. Ne, měl jsem flash note, jsem ho nerespektoval. Ta ultimátka je snad nekonečná. Jsem si dal štítek všechno, ale bohužel. A I got mechanical outplay. Lul. Jako stopwatche se říká, že se hodí do každé hry, ale já teďka chci dávat pořádný damage a mám 700 ability power a nechtějí se vykupovat, takže tak. Hraj se stěžuje na mechanický outplay? Hej kamaráde, tohle to je skillshot a flak si musíš stahovat. A navíc musíš kajtit. Jsem dostal vyloženě right click. Neříkám, že Ryze je nejtěžší mechanický hrdina ve hře. Ryze je podle mě celý o tom, že musíš hrát Marksmana v podstatě. Akorát máš jeden skillshot. Je víceméně celá story. Ryze je jak Marksman, akorát AP. Běháš okolo lidí a dáváš damage. Pro nesmyslné účely. Okay, když si nejsi jistý, jestli někoho trefíš, je lepší staknout dvě ty Ečka. Až potom teprve dává damage, protože dostaneš ten bonusový movement speed. Můžeme vzít jednu nexusovou věž. Chaseoval dál, tak to možná zničíme. Okay, už ho máme. A teď je to finish.
Lol. Jo, 300 CS, když máš 300 CS a nějakých 7-8 killů ke konci, nebo ke konci, ve 30. minutě, tak jsi tak vysmátej s tím Ryzem, že kropíš jenom 3 spely furt dokola, vole. Furt jenom rotuješ ty spely a snažíš se někoho trefit a hnedka nechcít. A ne, že by to bylo clean, jo, a nehraju dobře Ryze, jo.